Až se bude psát rok 2006, až se všichni přestěhujem do obrovských měst, až dálnicí země kouli opředem, až budem pyšní na všechno, co dovedem, pak bude možná pozdě na to chtít se ptát, co děti mají si kde hrát. Až suroviny budem vozit z měsíce, až počasí bude řídit družice, až budem létat na Venuši na výlet, až za nás budou počítače přemýšlet, pak bude možná pozdě na to chtít se ptát, co děti mají si kde hrát. Až budeme mít továrny i na stromy, až umělá tráva bude před domy, až zavládne v celém světě blahobyt, až budeme umět skoro všechno vyrobit, pak bude možná pozdě na to chtít se ptát. How do I address you? You can call me Love. Why'd you move to LA? For the Mají si kids. kde hrát.